Ahojky, já vás moc všechny zdravím u mě na kanále Duhová Tami a mám tady pro vás dneska channeling. Je to kolektivní channeling od osoby, která vám ublížila, co by vám teďka momentálně chtěla říct. Tak, jdeme na to. Moje lásko. Ach, moje lásko, půlko mého srdce. Tenhle dopis nepíšu, abych dával naděje, abych tě ponořil do bolesti, ale naopak. Moc ti chci říct, jak mě všechno tíží, mrzí, jak jsem ubližoval, jak já ani nevím. Tak moc bych chtěl žádat o odpuštění a o tvoji lásku. O tu lásku, co hřeje. O lásku, co přeje. O lásku, co objímá. O lásku, co dojímá. O lásku, co světem proudí, jen ať lidé nezabloudí. Já zabloudil. Asi už dost možná se v tomto životě nepotkáme. A pokud ano, asi se nejspíš budu dívat do země za to, jak moc se stydím. A ano, pokud se potkáme, budu neskutečně moc vděčný za toto setkání i za odpuštění. Asi dost možná se na tebe opravdu nebudu moci ani podívat, abych úplně nepropadl do naprosté tmy za to, jak moc se stydím. Já už tak moc vím. Já už tak moc chápu. Zranil jsem a nejenom tebe. Zranil jsem a zradil jsem i sebe. Zradil jsem lásku, která mohla kvést. Zradil jsem sásku, jež mě mohla vyvést. Vyvést z temnoty žití a kvést, jak jarní kvítí. Já jsem nad sebou zlomil svůj kříž. Nevím, jestli je to dobře či špatně, ale tebe prosím jen o jedno, o odpuštění. Z hlouby duše si přeji, buď šťastná, zahoj se. Z celého srdce ti přeji lásku, takovou, jakou si zasloužíš. Takovou, kterou já nemohu dát. Nejsem připraven se otevřít světu. Bolelo by to. Jsem hlupák, co světem jen proplouvá. Jsem tulák, co vždy jen okouká, jak by to mohlo být, ale pak
radši řeknu. Tož, měl bych asi jít. Skláním hlavu před tvou láskou. Skláním tělo před tvou sáskou. Sáskou na skvělý život. Sáskou na vesmírný tikot. Miluji tě v hloubi duše. Jsem šíp, jen vystřelit ho zkuše. Kuš má ale otřepané konce. Proto radši rozezvoním zvonce. Miluji tě, jak jen milovat můžu, ale víc by mě to servalo kůžu. Jen chci říct, jak moc mě to mrzí. A mohu jen říct, ve snu na tebe budu čekat, tak už neplač. Sen je to, co můžu ti dát. Já mám tě pořád rád. Mám tě v noci plnou hlavu, ale to je vše a moc děkuju za zprávu. Za zprávu, co mohla jsem ti dát. Já chci být aspoň kamarád.